Můj syn nebral telefon už 2 týdny. Rozhodl jsem se, že se neohlášeně vydám k jeho domu. Když jsem tam dorazil, všiml jsem si něčeho, co se hýbalo pod postelí mého vnuka. Když policie zvedla matraci, to, co jsme našli, všechny paralyzovalo šokem. Proč? Jsem rád, že jste tady. Pokud sledujete toto video, stiskněte tlačítko To se mi líbí, přihlaste se k odběru kanálu a řekněte mi v komentářích, odkud posloucháte můj příběh o pomstě. Chci vědět, jak daleko to došlo. Stále si to pamatuji dokonale. V ten osudný den jsem nastoupil do prvního autobusu směřujícího do Chicaga. Během 3hodinové jízdy jsem neřekl ani slovo. Oči jsem měl přilepené na okně a srdce mi svíralo uzel. Říkal jsem si, abych se uklidnil, ale ruce mi třásly, když jsem držel jízdenku. Když jsem vystoupil na hlavním terminálu, už se začínalo stmívat. Rychle jsem zamířil k uzavřené komunitě, kde Daniel bydlel, po stejné cestě, kterou jsem prošel desítkykrát, abych ho navštívil spolu s Mattem, mým vnukem. Ale tentokrát se každý krok zdál těžký, jako bych kráčel do noční můry. Stál jsem před známými dřevěnými dveřmi a zaklepal. Nejdřív jemně, pak stále silněji. Danieli, Matt, křičel jsem, ale můj hlas se v chladném vzduchu zlomil. Nikdo neodpověděl. Položil jsem ruku na kliku, abych zkusil štěstí. Ale když jsem ji mírně otočil, dveře se zaskřípaly a otevřely se. Byly odemčené. Srdce mi začalo bušit 1000 úderů za minutu. Daniel nikdy nenechal dveře odemčené. Vždy byl tak opatrný, zvlášť když byl Matt doma. Otevřel jsem dveře a vstoupil dovnitř, zadržujíc dech, jako by nejmenší zvuk mohl všechno rozbít na milion kousků. Uvnitř scéna, kterou jsem viděl, mě paralyzovala. Obývací pokoj byl v chaosu, jako by došlo k boji. Pohovka byla posunuta z místa, jako by ji někdo v hněvu strčil. Na podlaze byla rozbitá kávová hrníček na 1000 kousků. Bílé porcelánové střepy byly smíchané s tmavou zaschlou skvrnou od kávy. Přesto jsem přešel, nohy mi třásly, snažil jsem se šlápnout na sklo. V kuchyni jsem viděl, že džbán na vodu ležel na boku a několik prázdných lahví na vodu se kutálelo po podlaze, otevřené, jako by je někdo v zoufalství vypil. Zápach vlhkosti a ticho domu mi vyvolalo husí kůži. Vydal jsem se nahoru, cítil jsem se, jako bych s každým krokem táhl kámen. Srdce mi bušilo tak hlasitě, že jsem ho slyšel tlouct v uších. Otevřel jsem dveře do Danielovy domácí kanceláře, prázdné. Jeho ložnice byla také prázdná. Postel stále ustlaná, ale bez známek života. Nakonec jsem dorazil do Mattovy pokoje. Matt, kde jsi, zlato, zavolal jsem, můj hlas byl chraplavý. Nikdo neodpověděl. Stál jsem uprostřed pokoje a díval se na jeho hračky, Lego kostky, jeho starého medvídka a cítil jsem, jak mi srdce praská. Najednou se ozval malý zvuk spod postele. Škrábání, jako když se plastová láhev kutálí po dřevěné podlaze. Stuhl jsem a po zádech mi přeběhl mráz. Mé srdce bušilo ještě silněji, tak silně, že jsem si myslela, že mi vybuchne z hrudi. Pod postelí bylo něco. Chtěla jsem se sklonit a podívat se, ale nohy se mi zdály přilepené k podlaze. Udělala jsem krok zpět, chytila se okraje stolu třesoucí se rukou, abych nespadla. Matouši, zavolala jsem znovu. Ale odpověděl mi jen tichý šum, kromě toho malého, jasného zvuku jako varování. Panika mě ovládla. Utíkala jsem z domu s rukama tak třesoucíma, že jsem musela vytočit policejní číslo 3krát, abych se trefila. Můj syn zmizel. Už jsem o něm neslyšela 2 týdny. Prakticky jsem křičela do telefonu, hlas mi praskal. Pod postelí mého vnuka je divný zvuk. Zadrhávala jsem se, aniž bych si byla jistá, co říkám. Jen jsem věděla, že potřebuji, aby někdo přišel a rychle.
Za méně než 10 minut se červená a modrá světla policejního auta rozsvítila v okně. Dovedla jsem 2 policisty do Matoušova pokoje a třesoucím prstem jsem ukázala na postel. Pod tím, zašeptala jsem, aniž bych se odvážila podívat. Mladý, vysoký policista si klekl a řekl pevným hlasem, je tam někdo. Těžké ticho, tak husté, že se téměř nedalo dýchat, naplnilo místnost. Pak, aniž by pronesli další slovo, 2 policisté zvedli postel jedním pohybem. A tam jsem ho uviděla. Byl to Matouš, můj vnuk, stočený potní. Byl tak hubený, vlasy měl slepené potem a oblečení měl špinavé, vydávající kyselý zápach. Držel prázdnou láhev na vodu, oči měl široce otevřené, bez výrazu, jako by se díval do světa, do kterého jsem se nemohla dostat. Stála jsem tam paralyzovaná, cítila jsem, jak mi srdce přestává být. 2 policisté byli také v šoku, neschopní říct jediné slovo. Padla jsem na kolena, chtěla jsem ho obejmout, ale ruce se mi tak třásly, že jsem se ho neodvážila dotknout. Matouši, můj chlapče, zašeptala jsem, slzy se mi hrnuly do očí. On neodpověděl. Jen tam zůstal, držící svou láhev, jako by to byla poslední věc, která ho držela při životě. Nevěděla jsem, co se stalo, ale věděla jsem, že tato noční můra teprve začíná. Jmenuji se Helen. Je mi 61 let a žiji sama v malém městě nedaleko velkého města na středozápadě. Můj příběh začíná jednoho rána na konci října, kdy jsem si poprvé uvědomila, že Daniel zmizel. Byly to 2 věčné týdny, kdy jsem žila s úzkostí, která neměla odpovědi. První den jsem zavolala Danielovi, abych se zeptala, jak se má, jako vždy. Seděla jsem u kuchyňského stolu, telefon v ruce, poslouchala, jak zvoní znovu a znovu, dokud to nepřešlo na hlasovou schránku. Žádná odpověď. Poslala jsem mu zprávu, krátkou. Jsi v pořádku, synu? Ale zpráva tam jen zůstala nedoručená. Začala jsem cítit uzel v žaludku, jako by bylo něco špatně, ale říkala jsem si, že je pravděpodobně zaneprázdněný, že mu vybitá baterie nebo že je někde bez signálu. Daniel je nezávislý muž, vždy dělající si to své, tak jsem se snažila uklidnit své obavy. Ale v následujících dnech se ta obava rozrostla jako pomalý oheň hořící uvnitř mě. Zavolala jsem mu v nejpodivnějších hodinách, za svítání, pozdě v noci, dokonce i v poledne, když jsem věděla, že obvykle má obědovou pauzu, a vždy jen ticho. Zanechávala jsem mu hlasové zprávy, můj hlas se třásl. Danieli, kde jsi? Zavolej mi, prosím. Mám takové obavy. Ale i ty byly ztraceny v prázdnotě bez známky, že by je někdy slyšel. Začala jsem si představovat to nejhorší. Daniel nebyl typ, který by se jen tak ztratil, aniž by něco řekl. Vždycky mi volal každý týden, vyprávěl mi o své práci, o Mathevovi, mém vnukovi, o normálních dnech otce a syna. Toto ticho mu vůbec nebylo vlastní. 5. den jsem to už nevydržela. Úzkost mě žrala zaživa. Zkusila jsem zavolat na jeho pevnou linku, doufajíc, že uslyším jeho hlas, nebo alespoň Matheův, toho 8letého chlapce, který nikdy nepřestal vyprávět o škole. Ale jen jsem slyšela, jak telefon zvoní a zvoní v prázdném domě, dokud jsem nezavěsila. Otevřela jsem aplikaci pro zprávy, kterou děti používají, a napsala Mathevovi. Miláčku, kde jsi? Zavolej babičce. Zpráva byla odeslána, ale potvrzení o přečtení se nikdy neobjevilo. Cítila jsem, jak mi srdce klesá. Matthew je mladý, ale ví, jak používat telefon, a svou babičku má moc rád. Vždycky odpověděl, jakmile viděl zprávu ode mě. Začala jsem volat Danielovým přátelům a kolegům. Všichni byli překvapeni, jejich hlasy váhavé. Daniela jsem neviděl celý týden, řekl mi jeden kolega. Myslel jsem, že je na dovolené. Blízký přítel řekl, nadposlední, co jsme si povídali,
bylo minulý měsíc. Daniel mi říkal, že má hodně práce. Nikdo nevěděl nic víc. Čím víc jsem se ptala, tím víc jsem měla pocit, že jsem ztracena v prázdnotě bez odpovědí. Daniel není ten, kdo by se bez varování ztratil. Je oddaným otcem, starostlivým synem. Muselo se něco stát. 10. den jsem už nevydržela čekání. Podívala jsem se na sousedy, kteří bydleli poblíž Danielova domu, a volala jsem všem, na které jsem měla číslo. Na druhém konci linky si povzdechli, jejich hlasy byly plné soucitu. Starší žena, která bydlí naproti Danielovu domu, mi řekla, že minulý týden v noci během bouře viděla, jak se v Danielově domě náhle rozsvítila světlo a pak zhaslo. Myslela jsem, že chlapec jen rozsvítil světlo, aby šel spát, řekla, ale její hlas se třásl, jako by také cítila, že něco není v pořádku. Její slova mě bodla do srdce jako nůž. Noc bouře. Světlo, které se rozsvítí a zhasne. Něco bylo velmi špatně. Byla jsem si tím jistá. Uplynuly 2 týdny a všechny mé snahy byly marné. Žádná zpráva, žádný hovor, žádný znak. Nemohla jsem spát. Trávila jsem noci zíráním na strop, představujíc si všechno. Měl Daniel nehodu. Byl unesen? Nebo se jen chtěl někam vydat? Ale ne, Daniel by nikdy neopustil Matthew. Byl jeho celým světem. A Matthew, můj vnuk, kde byl? Čím víc jsem přemýšlela, tím víc jsem nemohla dýchat. Nemohla jsem jen tak stát a čekat ani minutu. Rozhodla jsem se jít k Danielovu domu. A to, co jsem našla, jen zvyšovalo mou úzkost. Teď sedím ve slabém světle nemocničního pokoje, ruce svírám o kraj židle, jako by uvolnění znamenalo, že se celý svět zhroutí. Matthew ležel na posteli, jeho malé tělo téměř ztracené v bílých prostěradlech. Policista ho nesl v náručí z toho studeného domu a já, jako bezduchá stín, jsem běžela za nimi. Ruce mi třásly, když jsem se ho dotkla, chtěla jsem ho obejmout, ale bála jsem se, že ho moc stisknu a ublížím mu. Matthew nereagoval. Ani mrknutí, ani vzdech. Jeho malé ruce svíraly prázdnou láhev vody, jako by to byla poslední věc, která ho držela v tomto životě. Hlídací auto uhánělo temnými ulicemi města, zvuk sirény se odrážel v noci. Seděla jsem vedle Matthewa, mávala mu kusem papíru, který jsem našla v domě, zatímco jsem mu jemně hladila záda. Matheve, babička je tady, zašeptala jsem zlomeným hlasem. Ale chlapec zůstal jako živá socha, jeho oči byly široce otevřené, zírali do prázdna. Přemýšlela jsem, co se stalo mému vnukovi a Danielovi. Ten zničený dům, prázdná láhev vody a hluk pod postelí. Bylo to všechno jako noční můra, ze které jsem se nemohla probudit. V nemocnici lékaři a sestry okamžitě přivedli Matthewa na pohotovost. Zůstala jsem venku, ruce přitisknuté na skleněné dveře, sledovala jsem je, jak se kolem něj rychle pohybují. Zvuk strojů se mísil s uspěchanými hlasy lékařů. Žádná vnější zranění, těžká podvýživa, těžká dehydratace. Známky psychického traumatu. Každé slovo bylo jako bodnutí do srdce. Psychické trauma. Můj 8letý vnuk, ten chlapec, který se vždy usmíval jako ranní slunce, byl teď tam, tak tenký, jako suchý list, který by se mohl kdykoliv odfouknout. O chvíli později mě lékař pustil dovnitř. Matthew už měl kapací infuzi, tenká trubička byla připojena k jeho hubené ruce. Jeho oči byly stále otevřené, ale nedívali se na mě, ale na vzdálené místo, na místo, kam jsem se nemohla dostat. Vzala jsem jeho studenou malou ruku a zavolala jeho jméno. Matheve, to jsem já, babička. Probuď se. Prosím, řekni něco. Ale chlapec nereagoval. Ani nemrkl. Seděla jsem vedle něj na posteli a slzy začaly padat. Vzpomněla jsem si na dny, kdy byl Matthew malý, když běhal po mé zahradě a smál se,
prosil mě, abych mu vyprávěla příběhy o tom, když jsem byla mladá doma. Teď ten úsměv zmizel a na jeho místě byla děsivá tichost, jako by můj vnuk zamkl svou duši. Policie také dorazila do nemocnice se svými zápisníky a otázkami. Mladý, vážně vypadající policista si sedl vedle mě. Paní, můžete nám říct, kdy jste měla naposledy kontakt s panem Danielem? Zakrývala jsem hlavou, hrudník mi svíral uzel. Bylo to před 2 týdny, řekla jsem chvějícím se hlasem. Zavolala jsem mu. Poslala jsem mu zprávy. Udělala jsem všechno, ale nic. Daniel by nikdy něco takového neudělal. Vždycky mi volal alespoň jednou týdně. Policista si dělal poznámky, přikývl a pak se obrátil, aby se zeptal lékaře na Mattheův stav. Hovořili tiše. Oběť nevykazuje žádná zranění ohrožující život, ale je ve stavu těžkého posttraumatického šoku. Když jsem slyšel ta slova, cítil jsem, jako by mi kámen drtil hruď. Posttraumatický šok. Co musel Matthew prožít, aby skončil takto? Chtěl jsem požadovat odpovědi, ale policista jen zapisoval a řekl mi, otevíráme případ pohřešované osoby. Můžete s námi jít na stanici, abyste podal úplné svědectví, zakrýval jsem hlavou, téměř prosil, nechte mě zůstat se svým vnukem. Nemohu ho teď nechat samotného, přikývli, souhlasili, ale jejich oči byly plné obav, jako by také cítili temný stín visící nad mou rodinou. Té noci jsem seděl u postele a sledoval, jak Matthew třese, když spí v záchvatech. I ve spánku pevně svíral prázdnou láhev na vodu, jako by se bál, že mu ji někdo vezme. Podbil mu stékal po čele a nasákl polštář. Občas se probudil s očima širokými hrůzou, ale nic neřekl. Jen se na mě díval tím prázdným pohledem. Otřel jsem mu čelo malým ručníkem, ruka mi třásla. Babička je tady s tebou, zašeptal jsem, i když jsem věděl, že mě neslyší. Doktorka přišla zkontrolovat ho, středněvěká žena s laskavým pohledem. Položila mi ruku na rameno a tiše řekla, paní, chlapec potřebuje čas. Prošel obrovským šokem. Buďte trpělivá. Uvidíte. Řekne nám, co se stalo, přikývl jsem, ale uvnitř jsem cítil strašnou tíhu. Trpělivost. Jak bych mohl být trpělivý, když byl Daniel stále pohřešovaný, když byl Matthew tady jako stín svého bývalého já? Celou noc jsem tam seděl, držel Matthewovu ruku a poslouchal jeho slabé dýchání. Vzpomněl jsem si na poslední hovor s Danielem. Jeho hlas zněl unaveně, ale stále se snažil smát. Mami, jsem v pořádku. Jen je práce trochu těžká. Neuvědomil jsem si, jak těžká byla. Neptal jsem se navíc. Teď jsem se obvinoval. Kdybych věnoval více pozornosti, kdybych zavolal dříve, byly by věci jiné. 2 dny uplynuly a já jsem se nepohnul od Matthewovy postele, jako by mi pohled z něj na sekundu způsobil, že zmizí. Matthew tam stále byl, malý a křehký, jeho tenké ruce objímaly medvídka, kterého mu dala sestra. Snažil jsem se mu lžičku po lžičce dávat trochu vývaru, přinášel jsem mu to k ústům, doufaje, že něco sní. Jes, Matthewe, zlato, abys byl silný a mohl jít domů s babičkou, zašeptal jsem, hlas mi třásl. Ale chlapec sotva polkl pár lžiček, pak pevně zavřel ústa, jeho pohled upřený na strop. Každá noc byla stejná. Matthew měl noční můry. Někdy se náhle posadil v posteli, ústa otevřená, jako by se snažil křičet, ale žádný zvuk nevyšel. Držel jsem ho, kolébal ho a zpíval mu ukolébavku, kterou jsem zpíval Danielovi, když byl miminko. Ale Matthew jen třásl, pot mu prosakoval čelo. Otřel jsem mu čelo, ruka mi tak třásla, že mi utěrka spadla. Požádal jsem, aby přišel psycholog. Mladá žena s velmi sladkým hlasem. Seděla vedle Matthewa, držela ho za ruku a kladla mu jemné otázky. Matthewe, chceš mi říct něco o svém tátovi nebo o něčem, co jsi viděl?
Ale chlapec si jen pevněji objal svého medvídka, oči upřené na podlahu, aniž by pronesl jediné slovo. Stála jsem stranou, srdce mi bušilo v krku. Bude znovu mluvit, doktore, zeptala jsem se, téměř prosebně. Psycholog se na mě podíval s soucitem. Paní, potřebuje čas. Šok byl pro dítě příliš velký, ale jsem si jistý, že se otevře. Jen to ještě není ten správný čas. Přikývla jsem, ale uvnitř jsem nemohla být klidná. Čas. Nevím, kolik času mi zbývá čekat, když je Daniel nezvěstný, a každý ubíhající den je mučením úzkosti a bolesti. Ráno 3. dne jsem mu čistila obličej, jemně otírala vlhkým hadříkem jeho tenké tváře. Snažila jsem se usmát a začala mu vyprávět starý příběh o Danielovi, o tom, když byl chlapec a rozbil jednu z mých vás a snažil se ji slepit zpět. Tvůj táta byl tak hloupý, Matheve, řekla jsem tiše. Ale miloval tě víc než cokoliv na světě. Matthew nereagoval, ale viděla jsem, jak jeho malé prsty stiskly medvídka, jako by se držel něčeho. Chystala jsem se pokračovat, když telefon v mé kabelce zavibroval. Na displeji se objevilo číslo policejní stanice. Srdce mi bušilo. Špatný pocit mě zaplavil. Zvedla jsem telefon, ruka mi tak třásla, že jsem ho málem upustila. Hlas detektiva na druhém konci byl vážný, velmi odlišný od jeho obvykle klidného chování. Paní Helen, potřebuji, abyste se připravila. Právě jsme použili luminol k opětovnému prozkoumání domu pana Daniela a našli jsme velmi velké množství krve v obývacím pokoji. Uši mi stuhly, jako by svět najednou stichl. Uterák v mé ruce spadl na podlahu. Nemohla jsem cítit své vlastní ruce. Krev, opakovala jsem, hlas se mi lámal. Detektiv pokračoval a každé slovo bylo jako nůž do mého srdce. Je velmi pravděpodobné, že se jedná o vraždu. Místo činu bylo uzavřeno, čekáme na výsledky DNA. Sotva jsem zpracovávala, co říkal, plně nerozuměla jeho slovům. Pak Matthew silně zatáhl za můj rukáv. Otočila jsem se a viděla jeho červené, slzami naplněné oči, jako by slyšel všechno. A pak, po tolika dnech ticha, Matthew propukl v pláč, srdcervoucí křik, který rozbil klid nemocničního pokoje. Tati, je mrtvý. Křičel, jeho hlas byl slabý, ale plný bolesti, jako by se jeho celý svět právě zhroutil. Spadla jsem zpět do židle, objala ho ze všech sil, zatímco mi slzy stékaly po tvářích. Ne, Matheve. Ne, to není tak, řekla jsem mu. Ale ani jsem nevěřila svým vlastním slovům. Jeho pár slov bylo jako úder kladivem do mého srdce. Mathevovi výkřiky byly slyšet přes telefon a detektiv rychle řekl, paní, uklidněte se. Právě teď jedeme do nemocnice, abychom vzali první výpověď. Prosím, nepohybujte se odtud. Neodpověděla jsem. Jen jsem Matthewa objala pevněji, nechávajíc své slzy prosáknout jeho oblečení. Sestry a lékaři vtrhli dovnitř, jistě upozorněni pláčem. Mladá sestra si klekla a položila mi ruku na rameno. Paní Helen, zůstaňte klidná. Nechte nás postarat se o chlapce. Ale já jsem zakrývala hlavou, držíc Matthewa ještě pevněji. Ne, musím být tady s ním, řekla jsem, můj hlas se chvěl. Nemohla jsem ho opustit. Nemohla jsem ho nechat samotného v této chvíli. Ne poté, co právě řekl ta hrozná slova. Doktor zkontroloval Matthewa a dal mu mírný sedativum, aby ho uklidnil. Pomalu přestal plakat, ale jeho oči zůstaly červené, díval se na mě s bolestí, kterou jsem nemohla utišit. Pohladila jsem ho po vlasech a zašeptala, babička je tady, Matheve. Nikam neodcházím. Ale uvnitř jsem cítila, jako bych padala do propasti. Pokud byl Daniel opravdu, nemohla jsem si dovolit dokončit myšlenku. Vzpomněla jsem si na poslední chvíli, kdy jsem viděla svého syna,
když mě přišel navštívit do mého města a přinesl mi sladký kukuřičný koláč, který tak miluji. Mami, starej se o sebe, jo, řekl se svým jasným úsměvem. Teď ten úsměv působil jako vzdálená vzpomínka, vymazaná slovy detektiva a Matthewovým pláčem. Uplynula hodina od chvíle, kdy detektiv zavolal ohledně krve v Danielově domě, a teď byli v nemocnici s diktafonem a zápisníkem. Mladý, vysoký a štíhlý policista seděl u postele a řekl měkkým, ale opatrným hlasem: Matthewe, můžeš nám a své babičce říct, co se stalo? Cítila jsem, jak Matthew v mých náručí třese, jeho tenká ramena se napjala. Sklonil hlavu, svíral plyšového medvídka v rukou, jako by se držel něčeho, aby se nepotopil. Pohladila jsem ho po vlasech a zašeptala: je to v pořádku, Matthewe. Jen nám to řekni. Babička je tady s tebou. Snažila jsem se, aby můj hlas zněl klidně, ale uvnitř jsem se cítila, jako bych stála na okraji útesu. Báli jsem se toho, co řekne, ale zároveň jsem potřebovala znát pravdu, bez ohledu na to, jak bolestivá byla. Po několika minutách ticha Matthew mírně přikývl, pohyb tak malý, že mi zlomil srdce. Zadržela jsem dech, stiskla mu rameno a poslouchala každé jeho slabé, zlomené slovo, jako by každé z nich bylo rozbitým kouskem jeho duše. Té noci silně pršelo. Matthew začal, jeho hlas se třásl téměř na šepot. Hrála jsem si se svými legy v pokoji, stavěla jsem opravdu vysokou věž, kterou táta říkal, že je nejkrásnější. A pak zazvonil zvonek mnohokrát. Matthew se na chvíli odmlčel, díval se na svého medvídka, svíral ho pevněji. Zajímalo mě to a šla jsem se podívat. Táta stál u dveří a díval se skrz kukátko, a jeho obličej byl velmi napjatý. Nikdy jsem ho takového neviděla. Mrazilo mě v zádech. Daniel byl vždy klidný. Vždy věděl, jak skrýt své starosti, aby ochránil Matthewa. Co ho tak moc vyděsilo? Matthew pokračoval, jeho hlas se ztišoval. Táta se otočil a uviděl mě stát tam. Běžel ke mně, klekl si a zašeptal: Matthewe, rychle se schovej pod postel. Nevycházej, dokud tě nezavolám. Slyšíš mě? Byla jsem vystrašená, ale táta mě rychle tlačil směrem k mému pokoji. Dostal jsem se pod postel a táta dokonce stáhl přikrývku, aby mě zakryl, aby mě nikdo neviděl. Představoval jsem si svého malého chlapce, jen 8letého, šouleného pod postelí ve tmě, nevěděl, co se děje, a cítil jsem, jak mi srdce bolí skrze malou škvíru v přikrývce, pokračoval Matthew. Viděl jsem, jak moje máma vešla s velmi vysokým mužem. Tvář toho muže byla velmi chladná. Nic neřekl. Jen tam stál s rukama skříženýma za mojí mámou. Zůstal jsem jako zmrzlý. Jessica Matthews, máma Daniela, jeho bývalá žena. Nikdy jsem si nemyslel, že se vrátí, nebo spíše, že se nemohla vrátit po všem, co se stalo. Matthew se třásl a jeho hlas se zlomil. Máma se rozhlédla po pokoji a zeptala se, kde je Matthew. Tak jsem se vyděsil. Myslel jsem, že mě najde, ale táta jí klidným hlasem řekl. Šel k babičce, když začaly zimní prázdniny. Věděl jsem, že táta lže, ale nedovolil jsem si pohnout. Cítil jsem, jak mi horké slzy stékají po tvářích. Policista nepřestal psát, jeho výraz byl vážný, ale viděl jsem, jak mu ruka na chvíli stuhla, když Matthew pokračoval. Pak začala máma na něj křičet. Žádala tátu o peníze. Řekla něco o dluhu, který táta musel zaplatit, pokud nechtěl mít problémy. Ale táta zakroutil hlavou a nechtěl jí dát žádné peníze. Řekl jí, že zašla příliš daleko, že ho dostatečně obtěžovala. Slyšení toho mi roztrhlo duši. Daniel se snažil uniknout Jessičině stínu. Snažil se vybudovat nový život pro sebe a Matthew, ale ona se vrátila a přinesla s sebou problémy. Matthew přestal těžce dýchat, jako by ho vzpomínka táhla zpět do té noci teroru.
Pohladil jsem ho po zádech a zašeptal: klid, miláčku. Babička je tady. Chlapec se zhluboka nadechl a pokračoval: tati. Máma a ten vysoký muž začali opravdu špatně bojovat. Máma křičela a ten druhý muž se přiblížil a říkal něco jako hrozbu. Neslyšel jsem to jasně, ale viděl jsem, jak strčil tátu. Táta zakolísal zpět a pak ho zatlačil silněji. Táta spadl a narazil si hlavu na roh stolu. Ozval se hlasitý úder a začala z něj téct červená voda. Matthew se nekontrolovatelně třásl, schoval si obličej do mého hrudníku a propukl v pláč. Viděl jsem tátu ležet tam, nehýbal se. Chtěl jsem vylézt ven. Chtěl jsem ho zavolat, ale bál jsem se. Byl jsem tak vyděšený. Objímal jsem ho ze všech sil a mé slzy mu prosákly do vlasů. Obraz Daniela, jak padá, se mi v mysli opakoval jako noční můra. Policista přede mnou přestal psát a podíval se na mě s soucitem. Toto prohlášení je velmi důležité, paní Helen, řekl vážným hlasem. Budeme to vyšetřovat jako možnou vraždu. Chlapec byl velmi statečný. Přikývl jsem, ale uvnitř jsem cítil prázdnotu, kterou nic nemohlo zaplnit. Matthew stále plakal. Jeho vzliky byly jako nože v mém srdci. Podíval jsem se na policistu a řekl jsem chraplavým hlasem: najdete ji, Jessicu, a toho muže. Pevně přikývl. Uděláme vše, co bude možné, paní Helen. Slibuji ti. Když policie odešla, zůstal jsem tam a objímal Matthewa, cítící stín tragédie, který právě padl na mou rodinu. Té noci, po odchodu policie, jsem nemohl oka zamhouřit. Matthewovi tiché vzliky se v místnosti ozývaly jako bodnutí do srdce. Pohyboval rty, volal svého tátu ve svých snech, v hlase tak slabém, že jsem se musel naklonit blízko, abych ho slyšel. Každýkrát, když to udělal, jsem mu jemně otíral obličej teplým hadříkem, doufaje, že alespoň trochu zmírním bolest, kterou nesl. Ale když jsem se dotkl jeho studené kůže, staré vzpomínky se vrátily, bolely, jako by někdo sypal sůl na ránu, která se nikdy nezahojila. Pamatuji si Daniela, když byl mladý ve svých 20, jeho kariéra teprve začínala, jeho oči byly plné víry v budoucnost. Pamatuji si hrdost, s jakou mě představil Jessice s úsměvem, který zářil jako letní slunce. Mami, tohle je Jessica, řekl, jeho hlas byl plný hrdosti. Bude mojí ženou. Jessica tehdy byla hodná holka, trochu nešikovná, ale vždy se snažila dělat věci správně. Červenala se, když jsem ji učil vařit. A pamatuji si, že jsem si myslel, ano, tahle holka je dobrá. Udělá Daniela šťastným. Celá rodina ji milovala, nejen pro její teplý úsměv, ale také pro způsob, jakým se dívala na Daniela, jako by byl jejím celým světem. Pak se narodil Matthew a jako by se v naší rodině rozsvítila nová světla. Stále si pamatuji den, kdy jsem ho vzal na procházku na dvorek, s Matthewem v náručí, jeho kulaté oči se na mě dívaly s úsměvem od ucha k uchu. Sousedé si dělali legraci, paní Helen, vypadáte o 10 let mladší. Smál jsem se, mé srdce bylo plné radosti. Daniel a Jessica byli tehdy stále šťastní. Často mě navštěvovali, přinášeli Matthewa a své příběhy o novém životě. Myslel jsem, že to tak bude navždy, že naše malá rodina bude vždy plná smíchu. Ale pak se všechno začalo rozpadat. Pamatuji si den, kdy jsem dostal telefonát od Daniela. Jeho hlas zněl mdlý, unavený. Mami, Jessica, dostala se do problémů s hazardem. Stuhl jsem. Nemohl jsem uvěřit, že ta hodná holka spadla do něčeho takového. Poprvé Daniel tiše prodal auto, které tak miloval, auto, na které šetřil roky, jen aby splatil dluhy své ženy. Viděl jsem ho sedět na dvorku, oči měl červené, ale stále se snažil usmívat. Mami, budu v pořádku. Jen jí chci pomoct. Vzal jsem ho za ruku, chtěl jsem něco říct, ale mlčel jsem, protože jsem chápal,
že Daniel Jessicu miloval tak moc, že byl ochoten udělat cokoliv, aby ji zachránil. Ale tím to neskončilo. Podruhé, když na moje dveře zaklepali vymahači dluhů, vyhrožující, protože Jessica nemohla platit, musel jsem vybrat všechny své úspory. Byly to peníze, které jsem si šetřil na stáří, ale neváhal jsem. Jen jsem chtěl chránit svou rodinu. Mami, je mi to líto, řekl mi Daniel té noci. Jeho hlas se zadrhl. Nemyslel jsem, že se to dostane až sem. Objímal jsem ho a říkal mu, aby se nebál, že rodina je tu od toho, aby si navzájem pomáhala. Ale uvnitř jsem začala cítit strach. Jessica už nebyla ta hodná holka, jakou bývala. Každý den, který uběhl, se měnila víc. Jessica se stala podrážděnou, schopnou rozbít talíře kvůli té nejmenší maličkosti. Pamatuji si, jak jsem jednou přišla na návštěvu a viděla jsem Matthewa šouleného v rohu, jeho oči byly červené, protože na něj máma křičela jen za to, že vylil sklenici mléka. Jessica tam byla a křičela na něj. Jsi stejně nešikovný jako tvůj otec. Přiběhla jsem k němu a odtáhla ho, snažila se ji uklidnit, ale ona jen hořce se smála. Je to můj syn. Vím, jak ho vychovat. Ta slova byla jako bodnutí do srdce. Matthew si nezasloužil snášet tyto záchvaty vzteku. Podívala jsem se na Daniela a viděla jsem, jak je pohlcený. Jeho oči, které kdysi zářily, nyní odrážely jen vyčerpání a bezmoc. Mnoho nocí mi Daniel volal, vyplakával mi do telefonu. Mami, už to dál nevydržím, říkal mi, jeho hlas se třásl. Jessica není ta žena, do které jsem se zamiloval. Bojím se, že ublíží Matthewovi. Slyšet ho mi roztrhlo duši, ale mohla jsem ho jen utěšovat. Synu, pokud mě potřebuješ, jsem tady. Pomohu ti. Nakonec se Daniel rozhodl rozvést a bojovat o opatrovnictví Matthewa. V den, kdy soudce vynesl rozsudek, jsem viděla, jak si oddechl, jako by mu z ramen spadla tíha. Cítila jsem se stejně. Myslela jsem, že konečně otec a syn budou mít klidný život, že Matthew vyroste s Danielovou láskou bez dalších křiků nebo těžkých dluhů. Ale mýlila jsem se. Sotva půl roku poté se Jessica vrátila a přinesla s sebou mnohem horší noční můru. Příběh, který mi Matthew vyprávěl o té bouřlivé noci, o tom, jak Daniel spadl a ležel bez hnutí na podlaze, se mi stále přehrával v hlavě. Jessica, žena, kterou jsem kdysi milovala jako dceru, matka mého vnuka, se stala cizinkou, krutou osobou. Seděla jsem ve tmě nemocničního pokoje, sledovala jsem Matthewa, jak spí, a slyšela jsem ho vzlikat, jeho rty se stále hýbaly, když volal svého tátu. Slíbila jsem si. Danieli, získám pro tebe spravedlnost. Ochráním Matthewa, ať to stojí cokoliv. Další ráno slunce svítilo skrze nemocniční okno, ale nemohlo vzít chlad, který jsem cítila uvnitř. Seděla jsem vedle Matthewa, sledovala jsem ho, jak klidně spí po sedativu. Jeho malá tvář vypadala klidněji, ale známka bolesti tam stále byla, nemožná k vymazání. Telefon zavibroval. Bylo to volání z oddělení. Detektiv, vážným, ale pevným hlasem mi řekl, paní Helen, máme nové informace. Můžete teď hned přijít na stanici. Přikývla jsem, i když mě nemohl vidět, a zašeptala jsem Matthewovi. Babička se za chvilku vrátí. Buď hodný. Svěřila jsem svého vnuka mladé sestře, kterou jsem poznala během těchto posledních dní, a spěchala jsem ven z nemocnice. Moje mysl byla v chaosu. Cestou na oddělení jsem byla v autobuse, dívala se z okna, ale viděla jsem jen obraz Daniela, jak padá v Matthewově příběhu. Držela jsem si šál v rukou, snažila se zadržet slzy. Když jsem vstoupila do zasedací místnosti na oddělení, vedoucí detektiv, muž středního věku s pronikavým pohledem, na mě už čekal. Na stole rozložil velkou mapu a ukázal na několik červených teček označených kolem Danielova domu. Máme novou stopu,
řekl, jeho hlas byl sebevědomý. Bezpečnostní kamera souseda zaznamenala podezřelý kamion v noci během bouře. Zadržela jsem dech, srdce mi bušilo, když přehrával video na obrazovce. Obraz byl rozmazaný a třásl se kvůli špatné kvalitě, ale stále jsem jasně viděla tmavý kamion zaparkovaný před Danielovým domem. Pod slabým pouličním osvětlením jsem rozeznala tvar něčeho dlouhého zakrytého plachtou vzadu. O pár minut později tento kamion odjel. Detektiv pokračoval v ukazování na další video. Nemůžeme jasně vidět registrační značky. Jsou rozmazané, ale model odpovídá jednomu, který používá místní gang lichvářů. Zatěla jsem pěsti, nehty se mi zařezávaly do dlaní. Vzpomněla jsem si na Mattheův příběh, Jessicu a podivného muže, který balil Daniela do deky, táhl ho ven z domu, to dlouhé něco v kamionu. Neodvážila jsem se myslet dál, ale bolest byla jako ostrý nůž v mém srdci. Mladší policista stojící vedle něj dodal, už jsme zkontrolovali záznamy z blízkých dopravních kamer. Kamion se objevuje na několika místech, ale pak ztrácíme jeho stopu na okraji města. Už koordinujeme s hlídkami, abychom ho hledali. Přikývla jsem, ale cítila jsem, jak se mi točí hlava. Jste si jistý, že ten kamion s tím má něco společného? Zeptala jsem se, můj hlas se třásl. Detektiv se na mě podíval, jeho oči byly plné odhodlání. Je to nepřímý důkaz, ale velmi důležitý, paní Helen. Nenecháme žádnou stopu bez povšimnutí. Cítila jsem záblesk naděje, ale zároveň mě strach z toho, co by mohli najít, nechával bez dechu. Po schůzce detektiv navrhl, abych se vrátila s nimi k Danielovu domu. Váhala jsem. Nechtěla jsem se znovu postavit tváří v tvář tomu místu, ale věděla jsem, že nemohu utéct. Když jsme dorazili, žlutá policejní páska stále blokovala dveře, připomínka noční můry, která se odehrála. Kriminalisté pracovali uvnitř, pečlivě sbírali vzorky, fotografovali scénu. Stála jsem na verandě, pohled upřený na zaschlou skvrnu od kávy na podlaze obývacího pokoje, kde jsem před pár dny vstoupila a našla všechno zničené. Ta skvrna od kávy, spolu s kousky hrnku, byla jako jizva, která se mi v mysli nikdy nezahojí. Najednou se přiblížila starší sousedka, paní Rose, opírající se o hůl, a zašeptala mi, jako by se bála, že ji někdo uslyší. Helen, v noci během deště jsem slyšela velmi hlasitou hádku u Danielova domu, křik a zvuk posouvajícího se nábytku. Chtěla jsem zavolat policii, ale bála jsem se. Báli jsem se, že se dostanu do potíží. Žena sklonila hlavu, její oči byly plné viny. Vzala jsem ji za ruku a řekla chraplavým hlasem, děkuji, že jsi mi to řekla. Můžeš to teď říct policii? Paní. Růže přikývla a já ji zavedl k mladému důstojníkovi. Pečlivě si všechno zapsal, poděkoval jí a slíbil, že se na to podívá podrobněji. Sledoval jsem paní Rose, jak odchází, a mé srdce bylo těžké. Obvinoval jsem se, přemýšlel, jestli by se věci změnily, kdybych přišel dříve. Než jsme odešli, detektiv mi jemně pohladil rameno a řekl tichým hlasem, najdeme ten kamion, paní Helen. Mějte víru. Přikývl jsem. Ale uvnitř jsem nevěděl, jestli mám ještě nějakou sílu na naději. Opustil jsem dům. Slunce svítilo jasně, ale mé srdce bylo zamračené, jako by mělo pršet. Pár dní po vyslechnutí Matthewova hrozného příběhu jsem dostal telefonát z oddělení. Hlas detektiva zněl vážně jako vždy, ale s nádechem naléhavosti. Paní Helen, našli jsme adresu bytového komplexu, kde Jessica bydlela. Chcete jít s námi? Podíval jsem se na Matthew, který seděl na nemocničním lůžku, objímal svého medvídka a s prázdným pohledem zíral z okna. Nechtěl jsem ho opustit, ale věděl jsem, že musím jít. Pokud existovala nějaká stopa ohledně Jessici, ohledně toho, co se stalo s Danielem, musel jsem to vidět na vlastní oči. Jsem na cestě, odpověděl jsem, můj hlas se třásl.
Znovu jsem svěřil Matthewho mladé sestře. Pohladil jsem ho po vlasech a zašeptal, babička nebude dlouho, Matthew. Buď hodný. Hned se vrátím. Chlapec slabě přikývl, ale jeho pohled zůstal prázdný, jako by byl na místě, kam jsem se nemohl dostat. Ulička vedoucí k bytovému komplexu Jessicy byla v zapomenutém koutě města, kde se odlupující zdi nesly zápach vlhkosti a výfukových plynů. Šel jsem vedle 2 policistů, mé kroky byly těžké na blátivé cestě. Mé srdce bušilo, ne z vyčerpání, ale ze strachu z toho, co jsem měl brzy najít. Když jsme dorazili, majitelka budovy, středněvěká žena s kyselým obličejem, seděla u vchodu a kouřila cigaretu. Jakmile uviděla policii, povzdechla si s podrážděním, jako by byla zvyklá na takové problémy. Ta Jessica, řekla s pohrdavým hlasem, odešla asi před 2 týdny, odevzdala klíč a zmizela. Její slova byla jako rána do hrudi. Před 2 týdny, přesně když Daniel zmizel, když se jeho dům stal scénou chaosu, jsem stál jako přimražený, svírající šál, abych se uklidnil. Mladý policista, ten vysoký a štíhlý, se zeptal, když odešla, měla s sebou hodně věcí. Majitelka přikývla a zhasila cigaretu v popelníku. Jo, obrovský kufr. Vypadala, že má skutečně naspěch, jako by utíkala před něčím. Dokonce si najala nějakého chlapa, aby ji odvezl v noci. Nic neřekl, kromě toho, aby zaplatil. Právě když jsme se chystali odejít, na konci uličky se objevil podivný muž. Měl drsný vzhled, opotřebovanou koženou bundu a obličej plný jizev. Přistoupil a zeptal se majitelky chraplavým hlasem, je Jessica ještě tady? Potřebuji ji urgentně vidět. Detektiv ho okamžitě zastavil pohledem chladným jako led, kdo jste? Jaký máte zájem o paní? Jessica? Muž zřetelně zakoktal, překvapený, a pokusil se ustoupit, ale mladý policista ho zadržel. Po chvíli nervozity si povzdechl, jeho hlas byl rozmrzelý. Jsem Ryone, její lichvář. Jessica mi dluží hodně peněz. Přísahala, že mi to vrátí za 2 týdny, ale teď není nikde k nalezení. Jo. A policie a já jsme se na sebe podívali. Nikdo nic neřekl, ale věděl jsem, že všichni myslíme na to samé. V okamžiku, kdy Jessica utekla, v okamžiku, kdy Daniel zmizel, a teď slib velké částky peněz, to všechno do sebe zapadalo děsivým způsobem. Mladý policista mumlal, jako by se sám sebe ptal, proč by si byla tak jistá, že bude mít velkou částku peněz za 2 týdny, když byla předtím tak zoufalá, že musela vyhledat svého exmanžela. Tato otázka byla jako nůž v mém srdci. Špatný pocit rostl uvnitř mě, studený a krutý, a způsoboval mi třes. Bylo zatím vším něco temnějšího a obával jsem se, že pravda bude ještě bolestivější, než jsem si už představoval. Té noci jsem seděl u Matthewovy postele. Tlumené světlo z nemocniční chodby osvětlovalo jeho spící tvář. Stále objímal svého medvídka, jako by to byla jediná věc, která ho ukotvovala v tomto světě. Vzal jsem ho za ruku, cítil slabé teplo jeho tenkých prstů a snažil se uklidnit. Ale pak, jako záblesk blesku ve tmě, se v mé mysli vynořila neurčitá vzpomínka, která mi rozbušila srdce. Před mnoha lety, když byli Daniel a Jessica ještě šťastní, mi Daniel hrdě ukázal životní pojistku, kterou si koupil. Mami, chci chránit svou rodinu, řekl mi se svým zářivým úsměvem. Pokud se mi něco stane, Jessica a Matthew nebudou mít o co se starat. Jediným příjemcem v té době byla Jessica. A teď, když na to myslím, si uvědomuji, že Daniel nikdy nezmínil změnu jména příjemce po jejich rozvodu. Tato vzpomínka byla jako bodnutí do srdce. Mohla si Jessica se svým obrovským dluhem a zoufalstvím vzít na mužku Daniela pro peníze z pojistky. Začal jsem se třást, ne ze zimy, ale z hrozné předtuchy, která mě dusila. Podíval jsem se na Matthewa. Viděl jsem ho vzlikat ve spánku, jeho rty se hýbaly, aby zavolali na tátu.
Nemohl jsem zůstat klidný ani sekundu. Další ráno jsem zavolal detektivovi, můj hlas se třásl. Vzpomněl jsem si na něco. Daniel měl životní pojistku a Jessica byla jediným příjemcem. Můžete to prošetřit? Chvíli mlčel a pak odpověděl, děkuji, paní Helen. To by mohl být klíčový vodítko. Půjdeme hned k panu Danielovi domů. Svěřil jsem Matthew a sestřičce, prosil ji, aby ho nenechávala samotného, a šel jsem s policií k Danielovu domu. Když jsme vešli, žlutá páska byla stále na dveřích, připomínka noční můry. Forenzní tým už odešel, dům byl studený a tichý. Detektiv vzal mě a mladého policistu do Danielovy pracovny, kde si obvykle organizoval své papíry. Prohrabávali se ve skříni s dokumenty, kontrolovali každou složku, zatímco jsem tam stála, svírajíc svůj šál, s uzlem v žaludku. Po více než hodině mladý policista vykřikl, našel jsem to, držel otevřenou modrou složku. Prohlédl si ji a předal ji detektivovi. Ten ji zběžně prohlédl, pak lehce ťukl složkou o stůl a řekl s potlačovaným hněvem, tady to je, motiv, podívala jsem se na papír a jasně viděla Jessicino jméno vytištěné v sekci pro příjemce. Můj pocit byl správný. Daniel, z lásky a zodpovědnosti, nevědomky uvolnil cestu, aby Jessica mohla využít situace. Sklonila jsem se do židle, slzy mi stékaly po tvářích. Proč si to nezměnil, Daniel, zašeptala jsem, hlas mi chraptěl, proč si jí dal šanci, detektiv mi položil ruku na rameno a vážně řekl, paní Helen, pokud by Daniel zemřel při nehodě, Jessica by obdržela všechny peníze z pojistky. S touto částkou by mohla splatit všechny své dluhy a žít pohodlně. To je pravděpodobně důvod, proč zmizel, jeho slova byla jako úder kladivem do hlavy. Zatěla jsem pěsti, v hrudi mi rostl obrovský hněv. Jessica se stala monstrem, ochotným vzít Danielův život pro peníze. Vzpomněla jsem si na její tvář, když byla mladá, když se šťastně usmívala vedle Daniela, a přemýšlela jsem, co ji tak moc změnilo. Ambice, zoufalství, nebo byla prostě osobou, která se ztratila. To odpoledne, když jsem se vrátila do nemocnice, telefon znovu zazvonil. Byl to detektiv. Jeho hlas zněl naléhavěji. Paní Helen, právě jsme dostali zprávy od vyšetřovacího týmu. Na okraji města našli opuštěný sklad mražených potravin, místo, které gang Loan Shark používá pro své nelegální aktivity. Už jsme tam poslali speciální tým, cítila jsem, jak mi srdce buší jako válečný buben. Co podezříváte, zeptala jsem se, hlas mi tremuloval. On váhal. Nejsme si jisti, ale je možné, že bychom mohli najít nějakou stopu ohledně pana Daniela, seděla jsem u Matthewovy postele. Ruce mi tak třásly, že jsem nedokázala udržet sklenici vody. Té noci, když už Matthew spal, telefon znovu zazvonil. Zvedla jsem ho, ruka mi tak třásla, že jsem ho málem upustila. Hlas policisty na druhém konci byl váhavý, jako by si velmi pečlivě vybíral slova. Paní Helen, našli jsme tělo, muže skrytého ve skladu mražených potravin. Podezříváme, že je to pan Daniel. Zhroutila jsem se, kus v krku, neschopná říct jediné slovo. Můj svět se rozpadl. Daniel, osoba, kterou jsem milovala nejvíc, byl nyní jen tělo v chladném skladu. Chtěla jsem křičet, že to není pravda. Ale vycházely jen slzy. Jste si jistý, zašeptala jsem, hlas mi praskal. Potřebujeme, abyste přišla a identifikovala ho, odpověděl, jeho hlas byl plný soucitu. Ale prosím, připravte se, další ráno jsem šla s policií do Márnice, cítila jsem hrozný strach svírající mé srdce. Cestou sedíc vzadu v policejním autě, jsem svírala svůj šál a dívala se z okna, viděla jsem jen Danielovu tvář. Vzpomněla jsem si na jeho úsměv, na to, jak si ze mě dělal legraci, když jsem spálila sladkou kukuřici. Mami, když otevřeš pekárnu, budu tvůj první zákazník, říkal by, jeho hlas byl veselý.
Teď byl ten úsměv jen vzpomínkou a já se chystala čelit pravdě, kterou jsem nechtěla uvěřit. Když auto zastavilo před márnicí, vystoupila jsem a cítila se, jako bych šla ve snu. Mladý policista, ten, který byl se mnou poslední dny, mi položil ruku na rameno a tiše řekl: paní Helen, jste připravená? Přikývla jsem, i když uvnitř jsem věděla, že nikdy nebudu připravená. Dveře do chladicí místnosti se otevřely a na mou tvář udeřil studený vzduch vonící chemikáliemi, což mě přimělo se otřást. Bílý prostěradlo zakrývající nosítka bylo pomalu odtaženo a pak jsem uviděla Danielovu tvář. Ačkoliv byla bledá, ačkoliv ji změnil čas a smrt, okamžitě jsem poznala svého syna. Jeho husté obočí, jeho rovný nos a rty, které jsem tolikrát líbala, když byl miminko. Stále to byl můj Daniel. Rozplakala jsem se, padla na kolena na podlahu a mohla jsem říct jen 2 slova. Můj syn. Chtěla jsem se ho dotknout, obejmout ho naposledy, ale moje ruce se tak třásly, že jsem je nemohla zvednout. Mladý policista mi pomohl vstát, jeho hlas byl plný smutku. Omlouváme se, paní Helen. Prosím, posaďte se tady. Ale nechtěla jsem si sednout. Nechtěla jsem dělat nic jiného, než křičet na svět, proč musel být můj syn pryč takhle. Když jsem se trochu uklidnila, přistoupil k mně soudní lékař, muž středního věku s vážným hlasem. Měl v ruce složku a vysvětlil: oběť zemřela na těžké traumatické poranění mozku způsobené silným úderem o tvrdý předmět. Čas úmrtí se odhaduje na noc bouře před 2 týdny. Jeho slova potvrdila to, co mi Matthew řekl o té hrozné noci, kdy Daniel spadl a ležel bez hnutí na podlaze. Přikývla jsem, ale každé slovo, které řekl, bylo jako nůž, který se hlouběji zabodával do mého srdce. Děkuji, zašeptala jsem, aniž bych si byla úplně jistá, proč říkám děkuji. Možná za pravdu, jakkoliv byla krutá, policie nepřestala. Rozšířili vyšetřování, zkoumali náklaďák, který zachytila bezpečnostní kamera. Detektiv mi zavolal v poledne, jeho hlas byl plný odhodlání. Paní Helen, našli jsme deku posetou krví a dámskou bundu v korbě náklaďáku. Výsledky DNA potvrzují, že skvrna je krev pana Daniela a bunda patří Jessice. Zhroutila jsem se do židle na chodbě nemocnice, ruce na hrudi. Všechny volné kousky teď zapadly do sebe a vytvořily obraz zločinu tak jasný, že to bylo děsivé. Jessica to opravdu udělala. Vzala Danielův život. S využitím výpovědi od lichváře, kterého jsme našli v bytovém komplexu, policie rychle zatkla neznámého muže, který doprovázel Jessicu té noci. Pozvali mě na stanici, abych sledovala výslech zvenčí skrze jednosměrné zrcadlo. Muž s drsným vzhledem zpočátku všechno popíral a huhlal. Nevím nic. Jen jsem šel s ní. Ale když mu policie ukázala důkazy, Jessicinu bundu a deku nalezenou v dodávce, jeho tvář zbledla a začal se potit. Detektiv mu tvrdým hlasem řekl: myslíš, že nevíme? Pomohl si jí skrýt tělo, mluv, pokud nechceš, aby byl tvůj trest horší, nakonec, aby získal dohodu, přiznal, kde se Jessica skrývala. V opuštěném domě na okraji města, kde byla ukryta. Stála jsem venku před výslechovou místností, svírající šál, cítila jsem, jak se svět točí. Jessica, žena, která kdysi večeřela s mou rodinou, která se smála s Matthewem, byla nyní uprchlíkem nesoucím na svých bedrech zločin. Vzpomněla jsem si na poslední chvíli, kdy jsem ji viděla, než se rozvedla s Danielem. Podívala se na mě chladnýma očima. Nepleť se do toho, Helen. To je mezi Danielem a mnou. Snažila jsem se ji zastavit. Snažila jsem se jí říct, že Matthew potřebuje svou matku, ale ona se jen hořce zasmála. Nyní se mi ten smích vrátil do mysli jako varování, které jsem ignorovala. Pár dní po identifikaci Danielova těla jsem dostala zprávu, že policie zatkla Jessicu. Chytili ji v malé kopírovací službě, jak se snažila padělat dokumenty, aby utekla z města.
Detektiv mi zavolal. Jeho hlas byl jemný, ale rozhodný. Paní Helen, máme ji. Chcete přijít na oddělení? Váhala jsem, když jsem se podívala na Matthewa, který kreslil na nemocničním lůžku, stále objímajícího svého medvídka. Ne, odpověděla jsem, můj hlas se zadrhl. Nechci ji vidět. Jen se ujistěte, že neuteče. Ale nakonec, když policie vedla Jessicu chodbou oddělení, sledovala jsem z dálky, viděla ji spoutanou, její tvář vychrtlá a vlasy neupravené. Cítila jsem směsici hněvu a hluboko uvnitř podivnou lítost. Jessica, která byla kdysi mou snachou, která byla Matthewovou matkou, zničila svůj vlastní život a životy lidí, které milovala nejvíce. Soud se konal v městském soudě, přitahující pozornost tisku a veřejnosti. Seděla jsem v první řadě, pevně držící Matthewovu ruku, cítila jsem, jak se jeho malá ruka třese v mé. Nechtěl přijít, ale jemně jsem ho přesvědčila. Matthewe, musíme to udělat pro tvého tátu. Babička bude tady s tebou. Přikývl, ale jeho oči byly stále plné strachu. Soudní síň byla přeplněná. Vzduch byl těžký, jako by se měl přetrhnout. Prokurátor, vysoký muž s ostrým hlasem, vstal a představil důkazy jeden po druhém. Přehrál nahrávku Matthewova výpovědi, hlas mého vnuka se třásl, když vyprávěl o noci bouře. Když jsem to slyšela, sevřelo mi to srdce a objala jsem Matthewa pevněji, když sklonil hlavu a schoval obličej do svého medvídka. Prokurátor pokračoval v ukazování fotografií deky a Jessiciny bundy nalezené v dodávce. Výsledky DNA potvrdily, že krev patří oběti, panu Danielovi, řekl, jeho hlas byl chladný. Poté promítl snímky z bezpečnostní kamery, rozmazanou dodávku pod pouliční lampou, která nesla něco dlouhého zakryté plachtou. Nakonec zvedl složku s pojistnou smlouvou, ukazujíc na Jessicino jméno jako na příjemce. To byl motiv, prohlásil, jeho hlas se odrážel v místnosti. Obžalovaný plánoval vraždu, aby získal pojistné peníze, splatil své dluhy a žil pohodlně. Podíval jsem se na Jessicu sedící v obžalované lavici, její hlava skloněná. Zpočátku se snažila zůstat klidná, vyhýbajíc se pohledům všech, ale jak byly předkládány důkazy, začala se třást. Najednou vyskočila a zakřičela, nechtěla jsem ho zabít. Jen jsem chtěla své peníze. Její hlas se zlomil, ale nikdo v místnosti nebyl dojat. Prokurátor přistoupil a chladně oponoval, pokud jste chtěla jen peníze, proč jste skrývala tělo? Zinscenovala jste falešnou nehodu a snažila se uplatnit pojistnou smlouvu na život. Jessica byla bezradná. Její rty se hýbaly, ale žádný zvuk nevyšel. Otočila se ke svému komplice, hrubému muži, který byl s ní té noci, a zakřičela, byl to on. On zatlačil Daniela. Muž okamžitě vstal, jeho obličej byl rudý vzteky a ukázal na ni. Ty jsi byla ta, kdo všechno naplánoval. Já jsem jen udělal, co jsi mi řekla. Řekla jsi mi, abych ho zatlačil, abych ti pomohl skrýt tělo. Atmosféra v soudní síni se napjala. Šum davu zněl jako vlna. Objala jsem Matthewa, cítíc, jak se třese. Babičko, zašeptal, jeho hlas byl malý. Byla to všechno moje chyba, že? Pohladila jsem ho po vlasech, snažíc se neplakat. To nebyla tvoje chyba, Matthewe. Tvoje máma udělala chybu a bude za to muset zaplatit. Ale uvnitř jsem věděla, že ta slova nemohou vyléčit ránu v Matthewově duši. Po hodinách zvažování soudkyně, žena se vážným pohledem, vstala, aby vyhlásila rozsudek. Její hlas byl jasný a pevný. Obžalovaná, Jessica, byla shledána vinou z vraždy prvního stupně a podvodu a byla odsouzena k doživotnímu vězení bez možnosti podmínečného propuštění. Komplic byl shledán vinným z účastenství na vraždě a skrývání a byl odsouzen na 20 let vězení. Když byl rozsudek vyhlášen, rozplakala jsem se, objímajíc Matthewa ze všech sil.
Mé slzy nebyly jen za bolest ze ztráty Daniela, ale také za úlevu, že spravedlnost konečně byla vykonána. Matthew schoval svou tvář do mého hrudníku, neovladatelně plakal. A já jsem mohla jen hladit jeho záda, šeptajíc, je to u konce, můj chlapče. Tvůj táta může konečně odpočívat v pokoji. O několik týdnů později jsem se rozhodla uzavřít Danielův dům navždy. Nemohla jsem se vrátit na to místo, které bylo kdysi plné smíchu mého syna a vnuka, a nyní bylo jen bolestnou vzpomínkou. Vzala jsem Matthewa, aby se mnou žil v mém malém městě. Zapsala jsem ho na terapii, doufajíc, že rány v jeho srdci se pomalu zahojí. Každou noc sedím po jeho boku a vyprávím mu příběhy o Danielovi z doby, kdy byl chlapec, o tom, jak vždy chtěl, abych na něj byla hrdá. Tvůj táta tě měl moc rád, Mattheve, říkám, hladíc ho po vlasech. A babička tě má také ráda. Té noci jsem seděla u okna s Matthevem usnutým v náručí. Měsíční světlo vnikalo dovnitř jemně jako útěcha. Podíval jsem se na oblohu a zašeptal, můj synu, slibuji ti, že se o Matthewa postarám a ochráním ho za tebe. Spravedlnost byla vykonána, slzy mi stékaly po tvářích, ale cítil jsem malý kousek pokoje, jako by se Daniel někde usmíval na mě. Objímal jsem Matthewa, vědoma si toho, že bolest ztráty mého syna nikdy nezmizí, ale stále ho mám a zbytek svého života strávím tím, že se o něj postarám, stejně jako se o mě staral Daniel. Po všem, čím jsme si prošli, chci z hloubi srdce říct vám, kteří jste sledovali můj příběh až do tohoto okamžiku, že láska a péče o rodinu by nikdy neměly být brány jako samozřejmost. Jediný přehlédnutí může vést k tragédii, ze které není návratu. Ambice a zrada mohou proměnit vaše blízké v cizince, ale spravedlnost vždy promluví, pokud budete vytrvalí až do konce. Naučil jsem se, že pravá síla přichází, když se postavíte na ochranu těch, které milujete, i uprostřed nejhlubší bolesti. A především ztráta mě naučila vážit si každé sekundy strávené spolu, protože láska rodiny je nejcennějším dědictvím, které zanecháváme dalším generacím. Příběh, který jste právě slyšeli, měl změněná jména a místa, aby se ochránily identity zúčastněných. Nevyprávíme ho, abychom soudili, ale v naději, že někdo naslouchá a zastaví se, aby přemýšlel o tom, kolik matek trpí v tichu ve svých vlastních domovech. Opravu se ptám, co byste dělali, kdybyste byli na mém místě. Zvolili byste ticho, abyste udrželi klid, nebo byste se odvážili čelit všemu, abyste si znovu přivlastnili svůj hlas. Rád bych znal váš názor, protože každý příběh se může stát světlem, které osvětluje cestu pro ostatní. Bůh vás všechny žehnej a jsem si jistý, že odvaha nás dovede k lepším dnům. Na závěr vám na konci obrazovky zanechám 2 z oblíbených příběhů kanálu. Ujišťuji vás, že vás překvapí. Děkuji, že jste byli se mnou až do tohoto okamžiku.